Nevím jak. Tak budem sázet. Tak, co má Eliška? Eliška má bylinku. Bylinku. Tak, a bylinku... Uka? Ty máš ostropestřec. Ostropestřec. Mami, dáš mi to? Mhm, tak. To dej sem do krabičky, protože to zasadíme rovnou. A sazenky pak dáme na zahrádku na chalupu. Ukaž, co máš ty, Ada. Já mám hrášek. Hrášek. Tak, hrášek si dej k Elišce, protože ten budem sázet rovnou do země. Ale já si ho zasázím. Mhm. Levanduly. Tu dáme sem do krabice. Kukuřice. To budeme mít nejdřív sazenku a tu teprve dáme do země. Kukuřici, z tý si uděláme sazenku a pak ji teprve dáme do země. Tak to zasadíme teď hned. To dej tady do krabice. Ne, to nech tam. To už tam nech. Hrášek jsme říkali, že půjde rovnou do země. Tak, co tam máš dál, Adelko? Tohle nevím, co je. To je fazolka? Ne. To je rebarbora. Tak rebarboru si zasadíme, pak ji dáme do země. Černý kořen. Tak ten si zasadíme rovnou do země. Takže kam? Takže k Elišce. O mrkev. Mrkev půjde k Elišce, protože tu dáme rovnou do země. Fazolku dáme pak rovnou do země. Naklíčíme ji sice na chalupu, ale půjde rovnou do země. Já mám řetvičky. Řetvičky půjdou rovnou do země. Řetvička taky půjde rovnou do země. Takže k tobě. Kedluben. Kedluben si uděláme sazeničku. Takže tu zasadíme dneska. To je libeček, tak ten zasadíme dneska a pak ho teprve dáme do země, až bude sazenka. Dál. Kedluben fialové. Zasadíme a sazenku pak do země. To je špenát, ten dáme do země, tak ten půjde k tobě. Je to srandovně. Meloun. Meloun, to si uděláme sazenky nejdřív. A kouka. To je cuketa. Sazenky nejdřív. Salát. Sazenky. To je echinacela. Sazenku nejdřív. Jo. Fazole. Fazole půjdou do země po naklíčení. Takže k Elišce. To uděláme jako všechno dneska. Postupně. Eliško, pozor. Kapustu si uděláme sazenku. Už nevím. Taky kadeřávek sem. Teď já. Mango. Sazenku. Mrkev. Ta půjde do země. Eli. Ha. Máta. Uděláme si sazenku. Už nevím. Kš. Petržel. Petržel tady. Uděláme sazenku. Celér. Taky tady. Hrášek. Do země. Kopr půjde do země. Není tohle salát? Jo, tak ten půjde sem. Levanduly si zasadíme dnes. Tady? Kopřetiny. To je heřmánek, ten půjde do země pak. Tady. Špenát do země. Porek. Porek si zasadíme dnes. Heřmánek je tamhle. Máme to. Odkud máme nic to. Nepřišlo. Si můžeš tamhle něco vzít od Elišky. Tady mi taky něco nedá. Tak si vem tady celou krabici. Já.
Tak, Eliška svoje odnese na stůl. A Adélka to ostatní dá sem na talířek. Pěkně to vyndej z té krabice, jo? Tak a co potřebujeme na sázení teď? Co? Co potřebujeme na sázení? Lopatku. Lopatku. A co ještě? Semínka máš? Semínka mám. Hnojivo. Rašelinu. A teď já? Hlínu. Na tý sedím. A teď já? Něco, do čeho to zasázíme. Mhm, misky. Tak musíte přinést sem misky. Nebudeme. To tam ne. Misky budeme potřebovat. Já nemám misky. Vezme tam misky. I tohle a půjdeme sázet. I tohle. Tak holky, teďka jsme si říkali, že jsou semínka, které se dají rovnou do země a vyroste rostlinka, když se o ní hezky budeme starat. A nebo, že jsou sazeníčky, takže nejdřív semínko si dáme doma do země. Z toho vyroste sazenička. A tu teprve vezmeme a dáme na zahrádku, že jo? A teď si všimni, jestli jsme to rozdělili správně, protože tady máme dva pytlíčky. A hele, tady je přeškrtnutý domeček. Tak, to znamená, že to nemáme sázet doma, ale tady hned jde druhej obrázek, že to máme zasít ven. Takže to je správně, viď? Ale koukni se, my jsme tady měli kozlíček. A kozlíček je napsaný, že se má nejdřív zasadit, nebo ho můžeš dát i pak klidně ven, ale až pozdějiš. Ale ten kozlíček my si klidně můžeme předpěstovat doma a pak ho dát ven. A pak jsou tady ještě jaký čísílka, který vy ještě neznáte, protože to jsou římský čísla. A ty většinou píšou, kdy tak nejlépe si to předpěstovat, kdy kam co zasadit. Ale ne, vždycky se tím můžeme řídit. Můžeme, ale nemusíme. A my víme, že i loni nám kozlíček pěkně vzešel, tak si ho rovnou zasadíme. Já tady dělám kukuřici, sázím. A já to je já bych je dávala dál od sebe, Adélko. Kosem. Já sázím kosem. Kozlík. Kozlík. Já sázím kozlík. Takhle? No, ještě dál. Já to dělám okolo. Takhle. Třeba. Mhm. Kosíte tam tak. Tak, Adélko a Eliško, dneska jsme si zasadili nějakou zeleninku, bylinky, kytičky a budeme teďka čekat, co z toho vyroste, že jo? A aby nám něco vyrostlo, tak se o ty semínka teďka musíme starat. Tak je budeme zalívat, potřebují světlo a teplo. A my si zahrajeme, jaký to je být to semínko. Tak půjdeme na bobeček takhle. Takhle? A jsme semínko, který čeká teprv v zemi. Ono čeká, čeká. Aby vylezlo tak. My uděláme sluníčko, zahřejeme ho, takhle pěkně paprsky, sluníčko, sluníčko. Tak. A teď přijde déšť, ten ho pokropí, a zase sluníčko. A to semínko, jak je v zemi, tak ho hře to sluníčko, má vodičku. A ono takhle nahoru začne klíčit. Takový ten první zelený vlásek, jak se vždycky objeví, že jo? Tak mu pomůžem. Uděláme mu zase to sluníčko, zahřejem ho. Tak. A teď přijde velký déšť. A blesky už tam jdou do toho, blesky. A hrob udělá bum, bum. A blesk, a blesk. A teď tam prší, pořádně prší. Fouká vítr.
ten klíček v zemi. Jde na něho pěkně vodička i to sluníčko, vítr mu nevadí, takhle se tam chvěje. Ale pořádně už začíná nám růst. Tak, zatím takhle roste na kolínka. Ani na kolínka. Eliško, ty... No asi je to už rychlý semínko. Tak, a začíná pomaličku dělat takovou rostlinku, že jo? Takhle. Tak, a my mu zase zasvítíme sluníčkem. A teď to bude fakt parný léto. Pořádný sluníčko děláme. Je, teď tam je úplně vedro. Vedro, tak nepřijde déšť, tak vezmem konev a budem kropit to semínko. Tak. A taky hadici vezmeme a pokropíme. A rostlince je dobře. Krásně roste, že jo? Občas zafouká větřík, tak se tak jako v tom větříku kejve a sílí a je větší. Tak a teď zase sluníčko zas bude svítit a trošku déšť. A ještě sluníčko zasvítí a teď schválně. Co vyrostlo z Elišky? No, to jsi byla, ale co z toho semínka vyrostlo? Taká kytička. Kytička nebo nějaká plodina z tebe? Je z tebe nějaká zelenina třeba? Je ze mě zelenina. A jaká? Nudličky. Nudličky zelenina, tak počkej, tak sválně. Adélka, co z tebe je? Růže. Z tebe je růže, a ukaž, jaká je růže. Já jsem růženka. Ty jsi taky růže? Hele, já jsem růženka. Ne, růženka je princezna, ale my jsme rostlinka. Já jsem byla fialka. Fialka. Fialka takhle, viď, má takový hezký květ, který se kouká takhle na svět. Tak. Eliško, takhle se kouká fialka. A ty takhle se kouká. A já dělám tohle. No, to je slunečnice, ta se otáčí za slunce. Mami, já budu slunečnice. Tak se otáčíme za sluncem jako slunečnice. Já taky jsem slunečnice. Já taky.